Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa o komplexních číslech, ve kterém si ukážeme malinko jiný přístup než v tom předchozím videu pomocí toho otáčení. Tady se dostaneme ke komplexním číslům pomocí nebo prostřednictvím řešení rovnice, která v reálných číslech nemá řešení. Jo? Pojďme se na to podívat. Vezmu si rovnici kvadratickou x na druhou plus 1 rovná se 0. Jo? Tak to nemůžu řešit, že jo, několika způsoby, například, že x na druhou rovná se minus 1, jedničku jsem převedl doprava, teď to odmocním a dostávám, že absolutní hodnota x rovná se odmocnina z minus 1. Jo? A tudíž x se rovná plus nebo minus odmocnina z minus 1. Tak. A za normálních okolností, že jo, bychom řekli, tato rovnice nemá řešení, protože záporné čísla se nedají odmocňovat, jo? Protože nebo jednak nemůžu odmocňovat záporné čísla, anebo si řeknu, neexistuje žádný číslo, který když umocňuji na druhou a přičtu jedničku, tak vyjde nula, jo? Protože my jsme zvyklí, že každé reálné číslo umocněné na druhou je kladné, když tomu přičtu jedničku, je to zase kladný, no tak to nemůže být nula, jo? Protože nejsme zvyklí na to, že by nějaké reálné číslo bylo minus 1, jo? Nebo že by reálné číslo umocněné na druhou, takhle, pardon, reálné číslo na druhou, že by mohlo být záporné, jo? A teď konci jako v tom takhle žijeme, že jo, prostě reální čísla umocněný na druhou nejsou záporný, to je pravda. A znamená to, že neexistuje žádný číslo, který, když umocním na druhou, tak vyjde minus 1. Jo? A teď zase znovu, jo? Můžu se postavit do té role, a co kdyby to šlo? A co kdyby to šlo? Každý velký objev byl udělaný tak, nebo na jeho počátku stálo to, že si ten objevitel řekl, a co kdyby to šlo? Jo? Protože spousta lidí před ním tvrdila, to nejde. A on si řekl, a co kdyby to šlo? Tak. Takže a co kdyby to šlo? Představme si, jako imagine, jo? Imagine, že to jde. Tak pojmenujeme to naše číslo i, jo? A budeme mu říkat, že to naše i je odmocněna z minus 1. Jo? A pojďme si s tou myšlenkou hrát, že jo? A pojďme si hrát s tou myšlenkou a pojďme rozpracovávat ten koncept a uvidíme, k čemu se dostaneme. A pointa je v tom, že když ty věci, na které přijdeme a které odvodíme, tak když budou dávat smysl a budou zapadat do toho našeho konceptu reálných čísel, tak není důvod, abychom to zavrhovali. Jo? Proč by nemohly existovat nějaká imaginární čísla i, která jsou jakousi nadstavbou těch našich reálných čísel, jo? Když to všechno bude dohromady hezky fungovat. No a ono se ukáže samozřejmě, že to funguje. Jo? Takže prostě zavedeme nová čísla, nebo spíš jsme je jakoby objevili, oni tu jsou, a budeme jim říkat teda imaginární čísla a vyznačují se tím, že ta jednotka, ta komplexní jednotka i, jo, je odmocněna z minus 1, což je teda ekvivalentní s tím, že když to umocním teďko na druhou, že jo, tak i na druhou je minus 1, což je to, co jsme získali v tom úplně, nebo v tom předchozím videu, že jo. Takže i na druhou je minus 1, jo. A pojďme si hrát, co to je, když i na druhou vynásobím ičkem, tak i na třetí bude minus 1 krát i, čili minus i, že jo. I na čtvrtou bude třeba minus 1, je i na čtvrtou je i na druhou krát i na druhou, čili to bude minus 1 krát minus 1, čili to bude 1, jo. A i na pátou bude i krát i na čtvrtou, čili to bude i, že jo. A tak dále, takže tady nám vznikne jako i cyklus, jo, o tom se taky ještě budeme povídat. A čili tohle to se zdá jako by konzistentní, tady není žádný problém, zasahuje nám to nějakým způsobem do té reality těch reálných čísel, nezasahuje, nemám s tím žádný problém, no tak dobře, tak co kdybychom s tím takhle dál pracovali, jo? A zavedeme si nějakou komplexní rovinu a zavedeme si teda reálnou osu a zavedeme si imaginární osu a budeme se bavit o tom, že na imaginární osu teda budeme vynášet i 2i, 3i, jo, na reálnou osu 1, 2, 3, že jo. A pak si můžeme položit samozřejmě tu otázku, a co je tady, jo? Co je teda tady?
Jo? Je ten svět opravdu jenom tak, že můžu chodit po této lajně a po této lajně? Je to jako kdybyste si na hřišti namalovali dvě čáry, jo? A mohli chodit pouze po této čáře nebo po téhle. A teď někdo řekl, a co kdybychom jako ustoupili z té čáry, jo? A šli třeba sem, jo? Nebo sem. Co se bude dít? Tak si to pojďme o tom bavit, jo? Co kdybychom třeba tohleto číslo, a že bude komplexní, tak ho budeme nazývat Z, že bychom třeba řekli, že má reálnou část 3 plus 2i, ne, pardon, 1i, že jo? 3 plus i, jo? Že bychom to dělali takhle průmětem, jo? No a zjistíme, že to funguje, jo? Že to funguje velmi jako dobře a všechny ty mechanismy a všechny ty pravidla, jak se s těma komplexníma číslama počítá, jak fungují, jak je popisujeme a tak dále, tak všechny tyhle ty věci ty si povíme v tom dalším videu. Tak jo, zatím čau.